Vítám všechny šikulky u svého dalšího videa. Ukážu vám, jak si můžete jednoduše vyrobit tuto zimní botu. Skvěle se hodí pro vaši malou panenku, anebo jako vánoční dekorace. Barvy gumiček si opět volíte sami. Já budu vyrábět z červených a bílých gumiček. Kromě nich si připravíte dva esklipy, drátěný háček na zavěšení, nůžky, háček a stav budete potřebovat bez této prostřední části. A pokud se vám zimní bota líbí, můžeme rovnou začít. Bílou gumičku otočíte čtyřikrát kolem háčku, ještě jednu bílou gumičku čtyřikrát. Protáhneme jednu červenou. A nasadíme na první místo na stavu. Pokračujeme stejným způsobem. Čtyřikrát otočená jedna bílá gumička, druhá. Protáhnu červenou. A nasadím na první boční místo. Znovu bílá gumička. Druhá čtyřikrát. Protáhnu jednu červenou. A nasadím naproti. Jedna bílá gumička čtyřikrát. Druhá. Protáhnu jednu červenou. A nasadím další boční místo. To samé naproti. A poslední uzavře bílá gumička čtyřikrát, druhá čtyřikrát, protáhnu jednu červenou a nasadím . Pokračuje vrstva po jedné červené gumičce. A přetáhneme spodní gumičky.
posuneme do spodu. A nasazujeme znovu po jedné červené gumičce. A přetahujeme spodní. Posuneme do spodu. A ještě dvakrát stejná vrstva gumiček. Stále nasazujeme po jedné. Přetahujeme spodní. Posuneme do spodu a poslední stejná vrstva. Přetáhneme spodní gumičky. Posuneme do spodu a budeme poprvé zvětšovat. Rozmístíte si gumičky tak, abyste dobře viděli, která je spodní a která vrchní. A budeme posunovat o tady tu spodní gumičku, naberu háčkem, zvednu a posunu o jedno místo dopředu, stejně tak naproti, spodní gumičku, naberu na háček, zvednu a posunu o jedno místo. Na takto zvětšené budeme nasazovat další vrstvu. Začínáme po jedné gumičce. A tady uzavřeme nasazením dvou gumiček. A přetáhneme si všechny spodní gumičky. Tady máme jednu spodní, jedna spodní, dvě gumičky a dvě. Naproti to samé, jedna gumička spodní, jedna gumička a dvě gumičky. Posuneme do spodu. A budeme si znovu zvětšovat. Stejně tak si upravíte gumičky tak, abyste dobře viděli, které jsou spodní a které vrchní. Posunovat budeme o tady tu jednu gumičku spodní. Naberu na háček, zvednu a posunu. Stejně tak naproti jednu gumičku spodní. Naberu na háček, zvednu a posunu. Další vrstva bude stejná, po jedné gumičce kolem a ukončíme nasazením dvou gumiček.
a dvě gumičky. Přetahujeme spodní, tady máme jednu gumičku, dál dvě gumičky. To samé tady, jedna gumička spodní a po dvou gumičkách. Posuneme do spodu. A naposledy si zvětšíme, rozmístíme stejně gumičky, tak abyste viděli spodní a vrchní. Znovu spodní gumičku naberu na háček, zvednu a posunu o jedno místo, to samé naproti. Spodní gumičku naberu na háček, zvednu a posunu. Nasadím si gumičky po jedné červené kolem a ukončím si znovu nasazením dvou gumiček. A dvě gumičky. Přetahuji spodní, jedna gumička, dál dvě gumičky. To samé naproti. Posuneme do spodu. Čeká nás zmenšování a závěr. Začneme tady těmi předními gumičkami. Obě naberu na háček a pomocí háčku i prstu posunu o jedno místo. Naberu na háček tyto první gumičky a opatrně, tak aby mi žádná gumička neutekla, posunu. Tady to bude těžší. Naberu všechny gumičky, prostrčím prst a opatrně nasadím o jedno místo dopředu. Stejně tak tyto gumičky naberu na háček i na prst a opatrně tak, aby mi žádná gumička neutekla. Posunu. Na takto zmenšené si nasadíte poslední vrstvu po jedné gumičce kolem. Přetahovat budeme tady tu velkou spodní vrstvu. Na stavu vám zůstanou jen tady ty dvě gumičky, které jsme naposledy nasadili. Opatrně přetáhnu. Tady máme dvakrát dvě gumičky spodní a tady máme velkou vrstvu. Na stavu musí zůstat jen dvě gumičky. To samé naproti,
přetahujeme velkou vrstvu, na stavu zůstanou jen dvě. Tady máme dvě spodní gumičky, dvě spodní a větší vrstva, dvě zůstávají. Tímto máme botu hotovou, gumičky budeme nabírat na jeden háček a začneme tady od tohoto předního místa. Háček byste měli mít dostatečně dlouhý, aby se vám tam všechny gumičky vešly. A opatrně postupně nabíráme. Pokračujeme. Povytáhneme. Gumičkami, které mám na háčku, si opatrně protáhnu další dvě gumičky. Napnete, abyste opravdu viděli dobře všechna oka gumiček. Nasadím na háček a konce gumiček zatáhnu do sebe. Táhneme tak akorát. A těmito gumičkami si protáhnu další dvě. Nasadím na háček a konce zatáhnu do sebe. Vytvořím mírný uzel. A tady si nasadím S-klip. Botu mám zajištěnou proti rozpadnutí a teď si pěkně vytvaruji pomocí prstů, pomačkám, povytáhnu a nakonec opatrně vložím palce do boty a otočím. S-klip zůstane vevnitř a ještě si můžu prstem lépe vytvarovat. Upravíme gumičky tam, kde nás neposlouchají. Naberu na háček a pootočím. Gumičky se srovnají. Vy si rozhodně vyrobte i druhou botičku. Já už ji mám. A teď vám ukážu, jak si jednoduše můžete zavěsit. No tady ty zelené jsem použila kousek vlny v barvě gumiček. Tady ty žluté jsem zavěsila na bavlnku. A tady ty červené pověsím na vlasec, protože jsem měla stejný, jako mám tady ty gumičky.
protáhnu přes esko. Stejně tak i tady tu druhou. Teď se rozhodnu, jak chci mít zavěšení dlouhé. A udělám jednoduše uzel pomocí prstu. Otočím. A protáhnu pomocí háčku. A pustím z prstu. Zbytek ustříhnu. A nakonec použiji tady ten háček. A nebo můžete zavěsit jen tady na ten provázek. To už záleží na vás. Botičky jsou hotové. Věřím, že se vám povedly. Určitě se vám líbí. A já vám opět gratuluji. Ahoj!